Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího diktátu k učebnici Česky krok za krokem 2. Dnes to bude na téma kultura a umění a to je 12. lekce této učebnice. Postup je jasný, nejdřív poslouchejte a pište, potom kontrolujte a opakujte nahlas po mně čtěte. Jestli potřebujete, můžete video zastavit anebo v nastavení YouTube rychlost přehrávání zpomalit nebo zrychlit. Jestli se vám moje práce líbí, chtěla bych vás pozvat na www.patreon.com/ilearnczech, kde vás zvu do zvláštní VIP skupiny mých patronů, nabízím vám speciální podcast a další materiály pro studium češtiny. Nebo se můžete přidat zde na YouTube k mému kanálu, jenom klikněte na Join a čekají vás příspěvky jenom pro členy a také videa na přání. Ale teď už jdeme na diktát, opět vás čeká 10 vět, takže prosím pište. 1. Herci na jevišti se ukláněli a obecenstvo v hledišti tleskalo. Herci na jevišti se ukláněli a obecenstvo v hledišti tleskalo. Herci na jevišti se ukláněli a obecenstvo v hledišti tleskalo. 2. Sbírka poezie toho básníka mě velmi zaujala. Sbírka poezie toho básníka mě velmi zaujala. Sbírka poezie toho básníka mě velmi zaujala. 3. O přestávce po druhém dějství jsme si prohlíželi divadlo. O přestávce po druhém dějství jsme si prohlíželi divadlo. O přestávce po druhém dějství jsme si prohlíželi divadlo. 4. Manželčin účes byl po dlouhé noci rozcuchaný. Manželčin účes byl po dlouhé noci rozcuchaný. Manželčin účes byl po dlouhé noci rozcuchaný. 5. Lístky na premiéru Janáčkovy opery byly předražené. Lístky
na premiéru Janáčkovy opery byly předražené. Lístky na premiéru Janáčkovy opery byly předražené. 6. Čekala v kavárně, zatímco muž šel pro zapomenutou peněženku. Čekala v kavárně, zatímco muž šel pro zapomenutou peněženku. Čekala v kavárně, zatímco muž šel pro zapomenutou peněženku. 7. Když zjistil, že mu ukradli hodinky, zatmělo se mu před očima. Když zjistil, že mu ukradli hodinky, zatmělo se mu před očima. Když zjistil, že mu ukradli hodinky, zatmělo se mu před očima. 8. V galerii výtvarného umění jsme obdivovali Muchovy obrazy. V galerii výtvarného umění jsme obdivovali Muchovy obrazy. V galerii výtvarného umění jsme obdivovali Muchovy obrazy. 9. Přečetl jsem si Čapkovu Bílou nemoc a Haškova Švejka. Přečetl jsem si Čapkovu Bílou nemoc a Haškova Švejka. Přečetl jsem si Čapkovu Bílou nemoc a Haškova Švejka. 10. Koupila jsem si krásnou publikaci s Dalího grafikami. Koupila jsem si krásnou publikaci s Dalího grafikami.
Koupila jsem si krásnou publikaci s Dalího grafikami. Přečtu všechno ještě jednou. 1. Herci na jevišti se ukláněli a obecenstvo v hledišti tleskalo. 2. Sbírka poezie toho básníka mě velmi zaujala. 3. O přestávce po druhém dějství jsme si prohlíželi divadlo. 4. Manželčin účes byl po dlouhé noci rozcuchaný. 5. Lístky na premiéru Janáčkovy opery byly předražené. 6. Čekala v kavárně, zatímco muž šel pro zapomenutou peněženku. 7. Když zjistil, že mu ukradli hodinky, zatmělo se mu před očima. 8. V galerii výtvarného umění jsme obdivovali Muchovy obrazy. 9. Přečetl jsem si Čapkovu Bílou nemoc a Haškova Švejka. 10. Koupila jsem si krásnou publikaci s Dalího grafikami. A teď prosím kontrolujte a sami nahlas čtěte. Herci na jevišti se ukláněli a obecenstvo v hledišti tleskalo. Sbírka poezie toho básníka mě velmi zaujala. O přestávce po druhém dějství jsme si prohlíželi divadlo. Manželčin účes byl po dlouhé noci rozcuchaný. Lístky na premiéru Janáčkovy opery byly předražené. Čekala v kavárně, zatímco muž šel pro zapomenutou peněženku. Když zjistil, že mu ukradli hodinky, zatmělo se mu před očima. V galerii výtvarného umění jsme obdivovali Muchovy obrazy. Přečetl jsem si Čapkovu Bílou nemoc a Haškova Švejka. Koupila jsem si krásnou publikaci s Dalího grafikami. Tak to je všechno. Zase tam bylo něčeho více, bylo tam hodně posesivních adjektiv. Doufám, že váš výsledek byl zase o něco lepší a prosím do komentářů mi můžete napsat, co pro vás bylo nejtěžší a co bylo nejlehčí, jestli chcete. Mějte se hezky a mluvte česky. Nashledanou.